Je pro mě velkou ctí být tu dnes s doktorem Henry Richterem. Je autorem knihy Americký skok do vesmíru, ve které mluví o svém působení v JPL a o prvních družicích Explorer. Explorer byl první satelit ve vesmíru, vyslaný k předášení rádiových signálů zpět na Zemi. Doktor Richter také později dohlížel na let rakety Surveyor. To byla naše první cesta na měsíc, na kterém jsme také skutečně přistáli. To připravilo cestu pro následné mise Apollo, které jsem v televizi napjatě sledoval. Pamatuji si, jak jsem se na všechny tyto mise jako mladík díval. A rád bych se vás teď na něco zeptal, doktore Richtere. Dnes existuje hnutí, žel i mezi křesťany, podporující myšlenku ploché země. Náš web obsahuje na toto téma spoustu článků. Jistě, myšlenka kulaté země není teologicky v rozporu s písmem, ale chtěl bych s vámi mluvit jako biblicky věřící křesťan o vědě, protože jste jistě vyvíjel satelity, které měly obíhat Zemi. Je to pro mě nepochopitelné, že dnes lidé opravdu věří v plochou Zemi, protože já jsem se tím po všech stránkách zabýval. Nicméně ze satelitního sledování víme, že družice oběhnou celý svět a vrátí se z druhé strany. Potřebovali jsme k tomu několik sledovacích stanic, protože rádiové přenosy ze satelitu musí být v linii přímého dohledu. To znamená, že sledovací stanice musí být vzájemně viditelné, aby mohly přijímat signály. Takže jakmile se družice objeví na obzoru, sledujeme ji, než zmizí za dalším horizontem. Tedy těsně za touto hranicí potřebujeme další sledovací stanici, abychom měli neustálý kontakt se satelitem. Satelity používáme k měření zaoblení Země, takže o tom, jak přesně je kulatá, máme vědecká měření. Je to trochu sploštilý sféroid, ale je téměř přesně kulatá. Právě ze sledování přesně víme, jak družice obíhají po celém obvodu, ať už na polárním orbitu, kdy přecházejí přes póly, nebo na dráze kolem rovníku. Myslím, doktore Richtere, že určitý zmatek nastává tím, že lidé berou některé pasáže, například v žalmech, doslovně. My samozřejmě věříme, že Genesis je skutečným historickým popisem stvoření. Jak stvoření, tak evoluci můžeme nazvat historickou vědou. Vy jste pracoval v oblasti, kterou můžeme nazvat operační vědou, tedy něco, co můžeme opakovat, testovat a pozorovat. Lidé tyto dva pojmy nesprávně směšují. Mají na mysli světskou vědu, evoluci a myslí si, že asi věříme světské vědě, když nám říká, že Země je kulatá. A pak je tu ještě jedna oblast, takzvaný geocentrismus, který říká, že vesmír se ve skutečnosti otáčí kolem Země. Ovšem, vy jste svou prací na raketě Surveyor pomohl přistání na Měsíci a my víme, že Měsíc obíhá kolem Země. Takže než tato kosmická loď Surveyor opustila Zemi, na co jste se musel předem zaměřit? Ano, známe zákony pohybu planet a zákony fyziky, které je určují. Můžeme tedy velice přesně vypočítat, kde byl Měsíc před 100 lety nebo kde bude za 100 let. A tak když startujeme k Měsíci nebo nějaké planetě, známe dobu příletu a můžeme vypočítat, kde bude planeta v tomto okamžiku na své dráze kolem Slunce. Měsíc obíhá kolem Země. Surveyor potřeboval několik dní, než se tam dostal. Znali jsme rychlost a čas příletu. Takže jsme mohli přesně vypočítat, kde Měsíc byl, nastavit naváděcí systém tak, aby se na toto místo ve vesmíru zaměřil a setkal se s Měsícem na správném místě ve správný čas. Jinými slovy, aby protnul jeho dráhu. A samozřejmě Měsíc obíhá kolem Země, takže by to nebylo v rozporu s tím, čemu věří geocentrik. Co ale, když posíláme satelity do hodně vzdálených míst v kosmu? Zachytili jsme planety, jako je Saturn nebo Jupiter, či dokonce nedávno i Pluto. To trvá několik let, než tam takové plavidlo dorazí. Takže můžeme říci, že tento hodinkově přesný pohyb planet je ve skutečnosti výrazem božího designu. Souhlasil byste s tím? O ano, zcela určitě. Co
Je jistě smutné, že někteří lidé mohou říci, že vy a já se nějak mýlíme, nebo dokonce, že patříme k nějakému konspiračnímu hnutí. Či jsme to jen zkrátka nepochopili a byli jsme jaksi oklamáni falešnou vědou. Jak jsme již zmínili, vy jste vědec, tyto věci můžete ověřovat a pozorovat je, ale jste taky biblický věřící křesťan, takže co byste takovým lidem řekl? K těmto svým závěrům jsem došel právě vlastním studiem Bible a chvíli to trvalo, než jsem zjistil, že mohu získat učení, které mi pomohlo porozumět některým hlubším biblickým myšlenkám. Ale pokud jde o to, jak vesmír vznikl, proč byl stvořen člověk, proč tu jsme, pak podle mě je v tom Bible velmi jasná. A to, že náš stvořitel chtěl, abychom ho poznali, což je vskutku ohromující, být součástí vesmíru, ale současně mít vztah s tím, který stvořil vesmír a stejně tak stvořil i mě. Jedním z velkých raketových inženýrů naší doby byl doktor Werner von Braun, který ještě na konci druhé světové války pracoval pro nacisty. Jistě, byl Němcem. A já vím, že během jeho pobytu v Americe se stal křesťanem. Psal jsem o tom ve své knize Mimozemští vetřelci, a on věřil, že naše úsilí a pátrání v kosmu odhalí dílo stvořitele. Vy jste vyvíjel lodě, které tam byly. Co byste v tomto ohledu mohl říci? Tak především jsem spolupracoval s von Braunem. On poskytl raketu, která vynesla náš satelit Redstone. Ale já se stal křesťanem až po své 40. Von Braun uvěřil také v pozdějším věku. Obě tyto události proběhly mimo dobu, když jsme spolupracovali. Mrzí mě, že jsem ho později nevyhledal, abychom mluvili o své víře. Nestalo se tak. Ale byl to skvělý myslitel. Velmi se zajímal o kosmické cesty, ale jak říkám, vzdával slávu Bohu, který to všechno takto udělal. Mám doma knihu od astronauta, který byl na palubě raketoplánu a ta je plná nádherných barevných snímků Země z vesmíru. Mohu vidět Austrálii, svou domovinu, a vidíme také americké západní pobřeží, kde žijeme teď. A samozřejmě jednou z nejhlubších fotografií pro mě byla ta, která kdy byla v lidské historii pořízena z Apollo 8. Když astronauti Gorman, Lowell a Anders oblétali měsíc a na Vánoce vysílali zprávu zpět na Zemi. Četli z Genesis 1 a jak uvidíme při východu Země. Has a message that we would like to send to you. In the beginning, God created the heaven and the earth. And the earth was without form and void, and darkness was upon the face of the deep. And the Spirit of God moved upon the face of the waters. And God said, "Let there be light." And there was light. And God saw the light. That it was good. Byl to velký modrý zázrak, jak to sami pojmenovali. Znovu říkám, ukazuje to preciznost existujícího vesmíru, ten fakt, že Země vyšla v určený čas, kdy byli všichni připraveni si ji vyfotografovat a poskytla jim reálné poznání toho, jak obrovský vesmír je a jak je úžasný. Doktore Richtere, velice vám děkuji. Vítejte, Robe. Když jsem tu mluvil s doktorem Henry Richterem, dotkli jsme se vesmírného designu a zmínil také zákonitosti pohybu planet. A tyto planety se jistě řídí gravitací. Gravitace je něco, co můžeme vy i já zkoušet zde na Zemi. A vlastně objev gravitace byl připsán Isaacu Newtonovi, nepochybně jednomu z největších vědců, který kdy žil. On vyznával, že je křesťan a kreacionista. Zákony planetárního pohybu navrhl Johannes Kepler, další křesťan a velké svědectví.
a byli další křesťané a tak dále. Chápu to tak, že to bylo pro všechny skutečnou motivací. Lidé věří, že byli nějak omezeni, pokud si tolik zakládali na písmu. Písmu jsou například pasáže, které říkají, země je nepohnutelná a jinde v písmu se říká, nic mnou neotřese a všechny stromy v poli budou radostně tleskat rukama. Měli bychom to brát doslovně? Slova se musí brát v jejich náležitém historickém a gramatickém kontextu. Za posledních 2000 let byla křesťanská učenost jednomyslná v tom, že země je kulatá. Jak je potom možné, že všechny tito učenci při pohledu na tato řecká a hebrejská slova dospěli k závěru, že Bible neučí o ploché zemi? Jeden z největších úspěchů v lidské historii dostal název vědecká metoda a jejími průkopníky byli křesťané, zastánci ploché země a geocentrici, tedy musí ve fyzice odmítnout posledních 500 nebo více let vědeckého pokroku. Pojďme trochu dál. Gravitace je způsobena hmotností. Ano. Čím větší objekt, tím větší gravitace. Ano. A na Zemi ji můžeme měřit. Takže v tom případě nikdo z plochozemců či geocentriků a jim podobných nemůže souhlasit s tím, že Slunce a Jupiter jsou větší než Země. Je to tak, plochozemci skutečně popírají, že Slunce je větší než Země. O, pane jo. Dnešní plochozemci mají Zemi jako desku. Ve staré verzi si lidé mohli myslet, že Slunce zapadá pod Zemi, protáhne se pod ní a pak zase vyjde. Mají tedy Slunce, které jen přechází přes plochou Zemi. To muselo být menší než Země a také blízko, asi 1600 km od Země, nebo tak nějak. Takže vlastně odmítli veškerou experimentální vědu, protože vzdálenost od Slunce můžeme snadno měřit. K tomu stačí, aby se dva lidé na Zemi dívali na Slunce ve stejný čas a změřili úhel. Ten úhel je tak malý, že Slunce musí být vzdálené miliony kilometrů, protože kdyby to bylo jen 1600 kilometrů, dostali byste velmi strmý úhel. Takže ke zjištění vzdálenosti použijete jen jednoduchou středoškolskou trigonometrii. Já pocházím z Austrálie a Nového Zélandu, jak asi poznáváte z mého přízvuku. Ale na toto nové hnutí o ploché Zemi má zjevně vliv severní polokoule se severním polem uprostřed. Je tu však jedna věc. My vidíme souhvězdí Jižního kříže, který je dokonce i na našich vlajkách, a lidé v Evropě a Americe ho nevidí. Naopak, my z jihu zase nevidíme polárku. To nám říká, že jsme skutečně na různých polokoulích. Také Jihoafrická republika je ve stejném časovém pásmu jako Německo, ale Němci vidí v noci polárku, zatímco Jihoafričané se dívají na Jižní kříž. Stejné souhvězdí, které je vidět z Nového Zélandu. Vlastně přední křesťanští učenci ve středověku používali v zásadě stejné argumenty. Například Beda Ctihodný, Jan Sakrobosko a Tomáš Akvinský. Ale nyní jsou argumenty mnohem silnější, můžeme-li průběžně komunikovat po celém světě. Nakonec sám Ježíš musel vědět o různých časových pásmech. Mluvil o svém druhém příchodu, který nastane v okamžení. A řekl, dva lidé budou v noci v posteli, jeden bude vzat a jeden zůstane. Ale ve stejnou dobu, dvě ženy budou ráno mlít obilí, jedna bude vzata a druhá zůstane. A později dva muži ve dne na poli, jeden bude vzat, jeden zůstane. Takže Ježíš věděl, že v jediném okamžiku bude na některé části země ráno, někde bude odpoledne a jinde bude noc. Opravdu bych chtěl vyzvat lidi, aby využívali svých možností kritického myšlení. Bůh nám dal tuto schopnost. Bible říká, zkoumejte duchy, abyste poznali, zda jsou od Boha. To znamená, používejte k určování teologických výroků kritické myšlení. A to též platí o vědě. Používejte kritické myšlení. Mnozí lidé úplně nerozumí tomu, jak věda funguje. A mnohé z toho, co čteme a o co se lidé v souvislosti s těmito alternativními názory snaží, je to, že chtějí postavit jen vlastní teorii, ale takhle věda nefunguje. Věda funguje vyvrácením opačné strany, takže pokud věříte, že Země je plochá, nebo si myslíte, že Země je středem vesmíru, musíte určit experiment, který by mohl váš pohled vyvrátit a poté z tohoto experimentu analyzovat data. Takže například vám dám 100 návrhů, které podporují můj názor. Ale pokud jeden zpochybníte, ano, úplně stačí jeden jediný. Pak celá teorie padá. Ještě než skončíme, ukážeme na obrazovce odkazy na některé klíčové články, které by si lidé měli přečíst, protože v nich jste rozvinul argumenty, které vyvrací tyto konkrétní myšlenky, takže je nyní vidíte na obrazovce. A chceme apelovat na naše bratry a sestry v Kristu, aby tyto otázky skutečně vážně posoudili.